Krásný den, milé kolegyně a vážení kolegové. Mám vedle sebe vzácného hosta a tím hostem je paní Jana Procházková, expertka na daň z nemovitých věcí. Jani, vítej. Prosím tě, můžeš mi říct, proč jsi napsala pro nás tuhle knihu? No, určitě proto, protože jsem vnímala, že v tom je určitá díra na knižním trhu. Prostě nám chybí nějaká publikace k této malé dani, kde by byly příklady, aby v té aplikační praxi ti běžní poplatníci, ti účetní, aby si s tím věděli rady, aby to nebyly jenom ty suché paragrafy. A chceš říct, že tahle kniha nemá konkurenci? Že je opravdu tak výjimečná? Ano. No tak to je naprosto perfektní, takže držím ruce naprostou pecku. No a prosím tě, když ti poplatníci budou mít tu knihu, ušetří na dani? Já se domnívám, že ušetří, protože cílem každého daňového poradce, každé účetní by mělo být optimalizovat daň a najde tam seznám, komentáře ano. ke všem osvobozením, které ano. v podstatě lze v praxi aplikovat a v podstatě jsou to osvobození, které uplatňuje v daňovém přiznání poplatník ano. nebo respektive účetní za svoji společnost, za kterou vyplňuje přiznání. Takže platí, když vím, tak je to lepší, protože můžu podnikateli ušetřit ty kačky správným způsobem. Přesně tak. No a pomůže mi tato kniha u zkoušek daňových poradců? Samozřejmě pomůže. Nejenom proto, že si řeknu, mám takovou berličku sebou, kterou si vezu na zkoušky a kdybych nevěděla, můžu se podívat. Aha. Ale pomůže mě opravdu v tom, že nejenom, že tam mám vzorové typové příklady Aha. ke zkouškám na daňové poradce, ale opět i tom, že to opravdu jsou ke všem paragrafům určité situace zmapované, které se mi mohou promítnout do těch jednotlivých případů a potom samozřejmě, pokud budu vědět, že je v té knize mohu najít, tak mě mohou pomoct u zkoušek na daňové Takže děkuju, pecka. Prosím tě, Jani, e-book nebo fyzická kniha? No, na zkoušky na daňového poradce určitě kniha, protože tam e-book mít nemůžete. Tam v podstatě e-book vám bude vyhovovat, když budete doma, když budete někde potřebovat se teď hned z počítače podívat do komentáře. Takže za mě určitě kniha s e-bookem. A prosím tě, já někde ji můžu koupit? No, určitě na stránkách účetního portálu, ale co já vím, když školím třeba pro komoru daňových poradců, tak i jejich prostřednictvím je nabízena, takže určitě i tam. I ale na komoře daňových poradců jsme za to pyšní, děkujeme komoře. Jak se říká, Google ví všechno, takže když si tam dáte komentář k daní z nemovitých věcí, tak on vás určitě bude navigovat a bude vás v první řadě navigovat na účetní portál. Janíko, my jsme ji dneska pokřtili. Dneska i máme první den v ruce, v obě dvě, takže moc ti děkuji za tvoji práci, no a těším se na další naše knihy. Děkuju a vám, ať se s knihou dobře pracuje, v případě, že budete mít k tomu jakýkoliv nápad, jak knihu zlepšit, určitě nám napište. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.